Ještě v polovině 70. let stávala na Mariánské skále poutní kaple. Zbudovaná byla v roce 1680 a k zemi šla kvůli špatnému technickému stavu v roce 1976. Teď je na jejím místě nové odpočinkové místo s dřevěným křížem a kamenným obeliskem. Slavnostní odhalení proběhlo ve středu 29. června. Původní záměr byl postavit nějakou kapli ve zmenšeném měřítku, ale to je v dnešních podmínkách nereálné, takže jsem se rozhodl, že se pokusím tady vytvořit toto nádherné poutní místo. Je to nádherné místo jako kámen úplně radosti, no, tak konečně, že něco je tak nějak slušně udělaného pro to naše ústecký, že vlastně obyvatelstvo, no. Líbí se mi moc. A dneska to bylo moc hezký. Radnici úpravy poutního místa nic nestály. Veškeré práce zaplatili sponzorské dary místních firem. Mám z toho pocit naprosto úžasný. I tady při několika proslovech mě to tak dojalo, že jsem fakt pustil slzičku, protože jsem se tou záležitostí zabýval v podstatě 3/4 roku. Dělal jsem tu věc celou sám, scháněl jsem sponzory firmy, chtěl jsem, aby nebyly použity prostředky úřadu, aby mi to zase nikdo nevyčítal. Takže jsem vyloženě scháněl tady zdejší ústecký firmy ze severní terasy, tak aby to bylo příznačné, aby se to stahovalo k té Mariánské skále. Tak proto ty emoce byly takový silnější a prostě jsem to vypustil ze sebe. No. Celý tento projekt vznikl vlastně v hlavě pana starosty severní terasy Jaroslava Šimanovského, který nás oslovil s tím, zdali bychom se nechtěli podílet na vytvoření tohoto poutního místa, s tím, že bychom vlastně darovali kamenný blok, který zde je využit tedy jako památník na Mariánské skále. Kamenný obelisk má zhruba 3 metry na výšku a váží okolo 19 tun a z důvodu bezpečnosti je pevně zasazen do země. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.